Teď má soupeř mlý. Vojna! Jdem! Gol! Jdeme, za ním, vole! A jdem! Kopem! Jdi do něj! Kope! Mám! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Tomáši! Do auto, do auto! Come on, clear that ball! Už je příjemný, ne? Na porážku bude. Takže to je 7-0. Při nejlepší. Kolik? No, 7. Hezky. Tak tíkejte.